OK, takže tilted. Tak my jsme minule vyhráli. Takže když místo... Hej, asi... No Matěj, ne, uvidím. Poradil bys mi něco ohledně streamu, co chceš, kámo, co chceš? Do jaký chodíš stříd, hej, chodí do prváku. 137 lajků, lidi, vy jste fakt tyhle do raketky. Díky moc. Ale neboj, Lego, já to tam možná nedám, uvidím. Hej, hoši, je tu lama v tilted. Jo, vidím, vidím. Ale nepadám k ní, o, protože chci spravit. Doletím do úplnu asi. Jo, tak doletím. Jsem v úplnu, ale nemám zbraně. Pomoc! Na tom nejsem, mám tady týpky, sakra. Jsem dead asi. Ne. Co to je? Druhé, no to jsme to teda vyhráli. Ani jednu zbraň jsem nemohl najít. Bez zbraně prostě. Sorry. OK, jedno ve všichni, super. To dáš? Co? Jak nevím. Ježišmarja. OK. To co za playeři? No. Jdím do prváku. Nikola si běží na ti. Ah. Jo, to dáš. Dobré damage pumpy. Rip pump. Dobrá, se děláte, že to mám domů. Máš materiál. Teď jo. Hala. No kde máš kamarády? Hoď mu tu granát, hoď mu tu granát. No, ne, ne, ne. Jo, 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 on potom bude muset zhrnout. Ale povídej. Udělej dance move, to je jeho přirozený talent. Jej. Hele, přijde si kámo o spoustu dobrých věcí. Jarve, no? Vysvětli prosím týpkovi, o co přišel, jo? Ovin. OK. A o lamu. Ale jakože za celou dobu. Ne! Já to nechci vzít. Ty vole. Za 14 damage, pohoda. Dodělej ho. Počkej, to musíš nějak se stylem. Tak, to se ne... To se nepovedlo. A díky moc za sub, Jack the Riper, Riper? Asi zlepšu, nevím. Pojď. Bacha, spajdem. Take no skin. Bacha, bacha.
Je to jeho stěna asi. GG. Jsi mi přátěl. Ty to svoj, ok. Jenom vidíte ještě neď v tom, že on je. Easy. On se vyfajtě to. Pojď to dáš celou skvary, já ti budu radit co a jak. Jo, je tam, já jsem tam. To se dá střílet přes to editu, to víš to. Dělej, zavři to. Lol. No, ty jsi jinak utlačovaný tady. Nechte mě prosím. O, oh, yes, yes! Představ si, že jsi okay. Nice kill. Nice. Já tady zůstal, jdu zavřený. Dobrý. Týpek se mi jmenoval TSM no, Knock Ops. To byl určitě TSM. Jo, yeah, nejvíc. Je sám ten týpek, nebo jsou dva? Je jich tu víc. Tady budou dva, nejspíš, myslím já. Asi počal, než odejdu. Ani se nepohnu. On se healuje hned tady za tou stěnou, že nic tam? No, za tím palcem. Ale kašlu na tom, já jsem nahý, takže. Kempy já, počkej, jak odejdu. Dejte. Vy naše jenom opravdu řeč. Ne, to ne, nebudu dělat. No, na tím tak. Lidi, jděte už pryč! Řekl, že tady dělají sekta tak dlouho? No, už jdete? Yes. Ne, ještě nechoď. Fuck. Pomalu se pliš. Co ty bandáže? Nějaký třeba, o, grappler. Tadadá. Já mám koupit ten týpek. Hej, ty looty viděl zje. Oh. Tak tohle, jak ty vyhraješ, tak si god. A nám healy jako. Jede ti zóna, chlape. Já vím, ale já nechci jít za díma, takže musím to trošku tady obejít. Já chci, aby to fakt hýle. Já bych si teď smál, kdyby za tím stromem. Bav, buš. Ježi, on už je tady zóna, sakra. Sneaky pick je přesně tak. Viděl, jak už nejsou, že jo? Že to už je v pohodě. Těším se hodně na season 6. Wow. Ne, zkoušej to. Je sám, zatím. No, jde i na moji radu. Ok. Heavy sniper. Ale na té hoře by mohly být nějaké ty hýly, bo tam je čestka. Měla by být nahoře čestka, úplně. Tak to můžeš jít zkusit. Ok. Už 12 vím po sobě, cože? Ty máš zrovna to štěstí, kdy toto čestka není. Si jsi srandu. Já umřu.
Jestli kámo, na... kolik bere zvaný kámo, po pěti? Cože? Po kolika bere zóna? Myslím teď ještě, teď už bude brát po dvou a jak dojede, tak po pěti. Hej, hoši, dáte mi healy, prosím. Čuje, vypije do nějaký nulskin. O, ne, tři týpci proti mě. Ale nejsou spolu, podle mě. Jeden je tam, mám jsou dva. Jestli to počítám dobře. Já nastavit heater, jak myslíš heater? Nechápu. Ale už jdu do něj. Jde do něj. What? Podle mě to budou teammate. To nebyla hlava, škoda. To nebudou teammate, kámo, nebo budou? Nejsou, vidíš? A nejsou, nejsou, nejsou. OK. No tak teďka jsi proti dvou, myslím. Pak. Yes! Tam musím jít, ale zóna, ano, jdu tam. Pojď to dáš. Tam je poslední týpek, aha. Aha, dej mu nouskop 306, já máš to. Jdu si pro tam ten loot, třeba tam budu nějaký healy. Banáš vidím, že jo? Na to konce třetí sezóny. Ale mi opatrně, aby tě neviděl. Jo no. Musíš splynout se světem. Na to nebyl banáš, že sakra. Ty vole, budu mám všechny zbraně, ale bandáže vidím, že jo. Tak good luck. Tam jsou banáže, tam je metky, mám tam jít nebo ne? Mám to risknout? Jo, tam máš medkit. A tam je ten týpek. No právě tam je ten týpek, právě. Jo, tam ten týpek jde do zóny, týpek jde do zóny. Ještě ten medkit. On tady je, ale. Oh, oh, pach. On se lámuš před muzičkem. Nezájem, ticho. Ani se slyším přes sup, ale sakra. Moje hunting, a ne. Ale míčka tam bylo. Máš hodně materiálu? Já nesnáším huntingu, ne. Máš tam strom debílku. No ty zíkl, co díky moc. For fun. Oh shit! Co prosím, já to vyhrál! Tak to nekecej. Ne, ne kámo, to jak jsem zandal tuhle hru. 93 lidí na streamu, nice. Tak tohle, jak ty vyhráješ, tak si go.